papi tu zeleninku, je zdravá. To bylo teda rychlý. Tady Leon mi pomohl. Tati Leon, ty chce s tebou hrát? Ahoj, Leonku. Tak pojď, to víš, jo. Pojď na chvilku ke mně. No ahoj, tady se pojď dál. Prosím tě, uklidni se, ten se celý klepe. Stalo se něco? Něco se stalo, asi něco se děje. Nevím co. Tady to máš, ale. Máš to všecko, jo. Přepsali jsme tady tu věc, počkej. Tady. Tady to jsme přepsali. Je to, jak jsme se dohodli. Tady to ukáž Štěpánovi. Buď tak hodný. Fajn, dobře, já jsem na tom rozumím. Já nevím, prostě já se vám rozumím. Proč vlastně Štěpán nepřišel taky? Myslel jsem, že přijdete spolu. Nevím, kamaráde, nevím, něco se děje. Opravdu. Nevím. Co to píšeš? Ale to jsou jenom takové věci pro Martu. Pohádka. Martičko, musíš jít do pokojíčku, jo? Tak, měj se, drž se. A víš co, vezmi to radši. Ne, Honzo. Dlouho to ještě bude takové. Chápeš, že nemám na výběr. Já jsem ti lidi nemůžu takhle pořád chodit. A co ty papíry, co se tady všude válej? A neválej se tady všude. Ale tady se to vůbec nejde, Honzo. Marta začne za měsíc chodit do školy a jestli tě chytěj. Přemýšlel jsi vůbec o tom, co s ní pak bude? Samozřejmě, že jsem o tom přemýšlel. To poslední, co chci, je ohrozit naši rodinu. Tak s tím přestaň! Sakra, máte přece dost schopných lidí, tak ať oni ohrožují své rodiny. To nevidíš, o co mi tady vlastně vůbec jde? O to, aby Marta nemusela žít taky takhle. Jako my. Bez strachu. V nesvobodě. Když se necháš zavřít, tak už nebude mít žádnou svobodu. Ani tu neomezenou. A tím, že na tom spolupracuješ, tak bezprostředně ohrožuješ naši rodinu. Ne, to ještě celý trošku složitější, víš? A víš, že to není zase tak složitý. Já ti to, Honzo, usnadním. Buď už tady neuvidím ani jeden papír, ani jednoho tvýho kamaráda, nebo vezmu Martu a odejdeme pryč. Někam, kde je klid. Martičko. Haló? Cože, sebrali Jirku? A našli u něj něco? Hele, prosím tě, hlavně nepanikář. Vem všechno, co máš. Katko, počkej. Dej mi aspoň pár dní. Já to nějak vyřeším. Dělej si, co chceš. Už mě je to už úplně jedno. Kam půjdeš? Pryč odsud.
teď do pokojičku, jo? Dobrý den. Čes v práci, soudruhu, veřejná bezpečnost. Nedávno jsme zadrželi soudruha Čermáka. Předpokládám, že ho znáte. Jo. Je podezřelý z protistátní činnosti. A já tedy předpokládám, že máte o této skutečnosti nějaké informace. To opravdu nevím. Přesto bychom se o tom rádi s vámi pohovořili. Nebude vám tedy vadit, když půjdeme dál a trochu se porozhlédneme. Jak se jmenuješ, holčičko? Jak se jmenuješ ty, Méďo? Leon. Leon? Leone, nezdá se ti kamarádka nějaká smutná? Něco jí trápí, viď? Pomůžeme jí? Co tě trápí? Nechce, aby se maminka s tatínkem hádali. Aha, oni se hádají? A proč? Maminka nemá ráda tatínkovi kamarády. Víš, já jsem kamarád tvojí maminky a taky nechci, aby se hádali. To bys mi mohla v tom i pomoct. Tady někde jsou papíry, které tu nechal tatínkův kamarád a tvoje maminka mi řekla, že jsou tam moc ošklivé a špatné věci. Víš, Leone? A když mi pomůžeš ty papíry najít, tak já zařídím, aby se maminka s tatínkem přestali hádat. Víš, kde jsou ty papíry? A pomůžete mi je s Leonem najít? No, tak jdeme. Jste si opravdu jistý, že jste ho v poslední době neviděl? Ano. No to je zajímavé. My máme totiž informace, že včera v noci... Kampak, soudružko. Nechte mě, prosím vás, já se musím podívat za svým dítětem. Martičko? A kam šel tatínek? Bude to dobrý. Thank you.